I don't know. I think it's Tombola. In Czech is Tombola the same, you know? It's the same in English. I will try. Dictionary. Somewhere. Tak já už jsem s tou morkou už pozažívala věci, tak ona tě jako vymyslela dát. Yeah, it's the same Tombola. It's the same. Tombola. Tady to bylo fotit, tak si to vytřídí. No jasně, udělají co nejvíc fotek a ona si to... Některé si to vždycky vypadá, jak toho psamberí, že jo, na tom. Na nějaký liner. Ty obraty máš stále jiný urobil. Ty obraty strašně, ale když se tam na obrat každý obrat. Každý jsem to od tebe dal. No, jako nám říká Dona, ona mi strašně vlastně. Ona je například ty hezké obrany, ona má prírodný neplný základ. Fakt prírodný dobrý, čo ona mu dodrbe na to govorené. Ale ja som videla v tréninku, ale ona si nedá. To už sme jej porozprávali, Láska sa jej snaží poradí. Protože jako pan do toho říkám, tam nemá na Apple, říkám, ty tam neděláš žádný brain, nic, tam tak je. To je velmi umítěný k smrti. Já jsem ti říkala, že teď ona mi, jako zvlášť, když to po ránu, že ona mi blbne, jak jako, ten začátek byl zase, ty vole, jsem jí zabil, no, ale Tě vyskočí z toho, že? no, ale já jí to říkám, si říká, ty ještě, jako dej to trojky, než dojde, tak se uklidí. Proč nezrovna sa to myslím, že ty povahy, lebo on také veľmi nezrovnaná, že ja musím trošku jej vysvetliť tesne pred nastupom, že fakt to myslím smrteľne vážne tie povely, a ona tiež vidí také trošku. Ne, já potřebuji vždycky trošku to, já ještě nemám jako ohromně to, jak děláme to obídy, takže tak nemění na začátku, to je různě, tak když už třeba v polovině si tak určitě dokážu vyprást. A teď to bylo vloženo jako ráno, protože posledně, co jsem šla, tak už mi to kurz dělala daleko lépe. Že tady opravdu byla zase vyhašená a na začátku jsem trošku snažil zabít, že jsem ještě a pak vím, že mám to přivolání na odpověď, protože jsem začala dělat na obědovém zastavování, tak to musím teď dodělat. Tam se to trošku mele, že? Některé cviky, já jsem no, to dívala. musíš si rozdělit, jako já jsem jako na mě nepoveli, že když si nastaví, že volám Jolly, že jim, a ještě jsem si přešla změnit, že nebudu volat Jolly, ale že jim budu volat sem a ke mně bude potom ta druhá část, protože to je vždycky ke mně. Lebo ja som aj pri záchranárině, ja som zmenila úplne povelovú techniku. Tam je výhoda u té obědy, že tam můžeš si říkat cokoliv, tam je tu daný povolení, cokoliv. A ten pes to dokáže strašně rychle rozlišovat. A já právě se teď učím jako a hledám něco, co by bylo pohodlné i mně, jako aby nemusela na tom přemýšlet, aby to se nepotopila, takže my se teď děláme to. Lebo ja som, napríklad ja mám aj normálne prechádzkové povely, ktoré neťahám si povely z placu na prechádzku, alebo doma. Doma nemám, že ľahni, ale skýdni sa laskavo. Já se třeba dívám,
Plzeň to mi učili, tak oni mají i hodně to jsem ještě teda nedělala. Ještě to, že on má i povolna to závěrečné uvolnění, takže už je konec. Já vám říkám vždycky ťap, a ti jsou všechny, tak už nemusím tak to. Mám místo klíkeru vlastně, místo klíkeru. Já klíker používám, ale to... Já používám klíker, ale pokud náhodou si ho zabudnu, že nemůžem cvičit, tak mám tak. To je to isté vlastně. A vlastně od hned to pripájam k tomu klíkeru, že ten klíker tak, aby se na to zvyklo. Já, aby se to spojilo, ale ty rádi jsou na to chytře, to je že to obrý strašně baví. Jako to je že nám prošli obrazy 1, 2, to jsme dělali. První začátku na to se jako přidá se z toho znamená, které věci jak oni tam dělají, ale jako třeba mě tu překvapila, jak měla jako super vyučovačky, když mi říkala, že to dělali, a furt si myslela, že tam je to, že tam je Já si myslím, že moje babi někdy začala právě robit. Já například ani nikdy, já ji budu že jezdil robit víc, ale to teda o tom žádný, lebo já nevím, a potom oko, a to robím velmi zriedka, ale když nerobím první, tak Yeah, for the football. Yes. And the yes. Losování. co máme vyrobit, že okolky je? Jak se řekne losování? You mean the process? Yes, yes. Hours, but what? Yeah, losování. What's the name to say that? Neskočil? To je to, že on to takové Something like lottery, sweepstake. Yes, lottery at 2 hours or maybe you can say just the describe. Martina. Tombola je tombola.